Ahoj, tady Elinka. Čau, lidi, tady vampírka a tady Fintava se svým psékem rohlékem. S paní Elinkou. Eli, řekni něco. No? Co tam říká? Ale velmi roztomilá, ne? Pes leží, pohodu, mi. Blikáckou pohodu. Tak, sledujeme. To je Elinka. Je to Elinka. Je to pes. Je to pes. A je velmi mladý šťáp. Jako velmi. A už. No, nemám to radši. Ale Elinka je nažmaný bobek. To je pes, který právě leží. Jdeme jí pohled. Je. Podívejte, to je pes. To vidíte. Nečuchej to. Eli, jsi na videokameře. Nečuchej. Toto je krása. Krása zvířete. Tak, toto bylo lidi pro nás všechno. Elinka nás pro nás něco udělala. Víš, jo, Elišáku? No. A ta už chce spana. No tak snad se vám toto líbilo, tak tento vlog s paní Elinkou. A to. Snad se vám to líbilo. Dejte like! Odeběr! A tady se s váma loučí vampírka.